Další chyba, která se může vyskytovat, je úplná ignorace spojení cest. To znamená, tato cesta sice na první pohled se může komukoliv zdát, jakože je propojená, ale vidíte, vůbec spolu tyto cesty nesouvisí, to znamená, je potřeba je klasicky propojit. A nyní je vidět, že všechny cesty jsou spolu spojeny. Další chyba je ještě nedopojení. Tady z téhle cesty nás bude navigace navigovat doleva nebo doprava, ovšem příjezd bude možný pouze z této strany, tady ne. To znamená, je potřeba napojit pomocí kontrol tlačítka tyhle dvě cesty. Tak, nyní už je to v pořádku.